Jednou z častých domácích operací na revolverech naší výroby může být i výměna mušky. Konstrukce naší mušky je unikátní v tom, že ji lze vyměňovat nebo nahrazovat za jinou mušku přímo uživatelem. Populární muška se světlovodným vláknem má jedno úskalí. Je poměrně křehká a náchylná k poškození. Čili pokud chceme být neustále v provozu s muškou se světlovodným vláknem, je dobré mít doma i náhradní vlákno a naučit se vlákno vyměňovat. Jestliže muška byla poškozená natolik, že už vyžaduje kompletní výměnu, samozřejmě na ní vlákno nevyměňujte a objednejte si u nás novou. Pokud je muška po nárazu v pořádku a vlákno se rozhodnete vyměnit, tak odstraňte nejprve staré, pokud nevypadlo už samo nebo jste ho nestratili, a jednoduchým vložením nového vlákna do obou otvorů, nastěrováním tak, abyste muškou protáhli vlákno s to nejmenším odporem, si vlákno vysuňte na straně nejlépe od střelce, kde si vytvoříte hezkou pohledovou plošku. K tomu použijete zapalovač. Zapalovačem si natavíte konec vlákna tak, aby se vám roztavil do pohledové plošky. Dokud ještě nezatvrdne, tak si vlákno zatáhnete zpátky a ona se vám ta roztavená ploška vytvaruje přesně podle těla mušky a tím je i hezká pohledově. Pokud se vám to nelíbí, můžete opravit tento spoj a pohledovou plošku, kdy znova mírně natavíte a zatáhnete a ona se vám ta muška vylisuje přesně podle těla. No, na druhé straně si vlákno zkrátíte kleštičkami nebo nějakým štípacím nástrojem tak, aby byl přesah zhruba 2 mm a rozstavení mušky provedete i na druhé straně, čímž dojde k upevnění. Jak vidíte, je to zhruba 2 mm, ale je to o zkušenostech. Někdo chce mít spoj větší, pevnější, někdo tam chce mít nějakou malinkou pecku jenom na tom, takže zase rozstavím a vidíte, vlákínko přilehne rovnou k tělu a tím je nová muška hotová. Pokud by se vám ty pohledové plošky nelíbily, je možné to opakovat, dokud máte nějaké vlákno doma. Na rozdíl od mnoha jiných konstrukcí, které domácí výměnu mušky neumožňují, tato konstrukce mušky Alfa Proj je snadná a můžete si ji realizovat přímo doma a jen s běžnými nástroji nebo nářadím, které najdete v nějakém domácím šuplíku. Jako vždy, před manipulací se zbraní začínáme vybitím zbraně, kontrolou bezpečnosti, zkontrolování nabitého stavu zbraně. Tak. K výměně mušky potřebujete imbusový klíč tloušťky 1,5 mm, který vložíte do imbusového červíčku těsně nad ústím hlavně a ten povolíte a pokud máte imbusový klíč s takzvaným bullet pointem, velice rychle vyšroubujete až téměř ven. Nemusíte ho vyndávat zcela, může zůstat ve zbraní nestratně. Nyní uchopíte mušku a vysunete ji ze svého uložení směrem dopředu. Důvodem, proč vyměňujeme mušku, může být to, že chceme mušku jinou, lepší, anebo jsme si původní mušku poškodili. Nejčastějším důvodem výměny standardně dodávané mušky je to, že chceme mušku lepší a to bývá muška se světlovodným vláknem. Pozor na to, pokud vyměňujeme mušku, muška není symetrická, má zadní zub, který zapadá do příčného čepu, je jasně vidět vybrání, kterým do toho čepu zapadá a pak má přední šikminu, na kterou najíždí ostří červíku, o kterém jsem mluvil a který jsme povolovali. Takže zadním zubem na příčný čep, mušku přidržíme ve své poloze, opět použijeme imbusový klíč. Pokud máme ten bullet point, tak si ho vložíme jenom takhle jemně, dotáhneme a pak tou funkční částí dotáhneme s citem, tak dokud spoj nestuhne a my cítíme, že už by to bylo moc. Takže nyní máme instalovanou mušku se světlovodným vláknem.
Důležité je upozornit, že pokud si objednáváte jako příslušenství mušku se světlovodným vláknem nebo jakoukoliv jinou, je potřeba znát výšku původní mušky, aby jsme vám dodali mušku správné výšky, protože pak vám ta muška nebude střílet, kam asi čekáte.